Nazdárek lidičky, tady je Petr. A já vím, už jsou to fucking 3 měsíce, co jsme nenatočili žádný další díl. Ale to kvůli tady ty mrtce, co tady natáčí, protože ten Kripl si nedokázal rozhodnout čas a víte co, ať vám to řekne sám. Čus, ještě než uvedeme tady to video, já vím, že předchozí part vyšel před 3 měsíci. Před 3 měsíci! Já nevím sám, jak jsem tady toho fucking schopný, fakt nevím, ale já vím, že vás výmluvy stejně nezajímají, ale jenom tak v rychlosti, pro boha. Měl jsem zkouškový, hnedka potom jsem řešil strašně důležitou spolupráci, největší v mém životě, to teďka je řešit. Tak ale už jdeme hrát, ne? Naposledy jsme skončili, vlastně úplně někde jinde, protože já jsem natočil třetí part už kdysi dávno, jenomže se mi savey docela podělali, takže začínáme tam, kde jsme skončili ta poslední pro vás, jo? Vidíte, jaká je to sračka, ten Sousa? Petře, prosím tě, neschazuj mě tolik před tím mým publikem, nebo já už jsem stejně schozen docela dost, protože natačím tady ten part po takový strašný době. Ježiši, fakt sorry, já jsem nechtěl, aby to trvalo 3 měsíce a teďka vám to hodlám strašně vynahradit. To nejsou takový ty planý slova jako hej, další video vyjde za týden. Ale další video vyjde za týden. Ne, dobře. Chci vám to vynahradit tím, že opravdu teďka tady tu hru fucking dotočím co nejdřív. Do měsíce ji prostě dotočím a rozvážu vám ty party prostě po týdnech, možná i rychlejš. Prostě aby opravdu jsem dodělával ty zasraný série až do konce, OK? To zní docela fair, ne? A já se konečně naučím si nějakým způsobem hlídat svůj čas a prostě, aby to tak nějak fungovalo. Hele, mám ho zachraňovat toho týpka, co tam vlezl do té kadivoury? Nebo se chci taky vysrat, já nevím, teďka jestli koho jako zachránit. Já ho zabiju. Je to neslušný takhle bouchat na kadivoutku, když tam někdo je. Bam! On žije! Co já s ním mám dělat? Cipni ty vole! Oni prostě myslejí pérem, nebo já nevím proč je nezabije, když jim se střelím hlavu. A já už nemám kvůli tomu náboje teďka. Ale čuky čuk. Kdo tam byl? Halo? Aha, tak já nevím, proč ten zombie na to mlátí, když je to normálně odemčený. Fucking hell. A ten týpek už tady dávno není, tak uknem. Počkej, není to ten náš, já nevím teď, jak se jmenuje, už to fucking 3 měsíce, kdo se to má kurva pamatovat? Asi Adam, ne? Dobře, hele, prolezu oknem, jada, didi, jsem taky mohl obejít, ne, nemohl. Dej. Dobře, kudy teď, tudy? Oh. Petře, prosím tě, přestaň tam blejt. Jdeme, musíme pokračovat dál, musíme dohrát tady tu hru, protože jinak nedodržím zase slovo a ty diváci mě už plošně uvidějí. Normálně už teďka skytávám hejty, tyjo, na workshopech vždycky prostě. Hej, zkusme, proč jsi vlastně youtuber, když nenatáčíš videa? Haha, moc vtipný. Co to tady máme? Lahváče! No tak to já se sundám úplně do čeho se tak ještě můžu sundat já? Hey, are you guys from around here? To je jako nějaký žid nebo co to? Moc dlouhý frňák. Nemůžeme jít, ale ty docela pochoduješ docela slušně, ale kámo. To jsou shiny, co? Tak když já tady mám světla, co to sakra je? Oh shit, tak víte co? Beru lahváče, to si pamatuju ještě od toho, co jsem to natáčel před 3 měsíci, jo? Hodíme to někam a odlákáme pozornost. Motherfucka. Wee! Házíme kečupem! Teďka vezmeme hořčici! A opět tam hodíme nějaký pořád... Hej, kámo, tam spadl kečup, jak to, že tam nejdeš? Oh fucking hell! Ne! Petře, utíkej! Ne, že budeš blejt? Pane bože! Ale oni jsou docela debilní, jak tak vypadá, takže docela paráda. Hop, jdeme dál. Zaťukej to ještě, jestli tam vůbec můžeš jít, když za tebou mají zombík, tyjo, a koušej tě do zadku. Dělej, zapluj dovnitř! Jsem neviděl, tyve. Hrozný člověk! Ty se fakt nebojíš, co, Petře? Tak, tohle to sebereme. Pochodně mám. Jak se sakra hážou po... Shit.
On chce jít sem taky. Ne, pane, obsazeno. Fuck you. Ne. Ne. Zombici, ne. Fuck you. Tak zase čus, hele. Zase zpátky na místo, odkud jsme začínali. Čet, a co nešel rovně? Hej, já můžu jít rovně. Aha. Tak to mě měl někdo říct dřív. Až jsou taky leniví ty zombíci, podívejte na ně vůbec. Ty neběžely maratony kdysi. Možná tady ten tak trochu dokulhával nějaký maraton, to jak to vypadá. Hej, fuck you. Já jsem tady hrozně prozrazen, ale strašně. Co? Ten zombík je nějaký chytrej. Co je inteligentní na to, že když mu střelím hlavu, tak ty ho potom ještě dokáže chodit? Kolik těch mozků má vlastně? V každém var letí jedno? Dobré, hele, prima. Prima, unikl jsem před zkázou. Nevidí, nevidí, ho, to je trouba. Doufám, že vůbec natáčím, dobrý. Ještě jsem nezapomněl své klávesové zkratky na natáčení. Ještě tady něco za mnou funí. Hele, on jde pořád za mnou. Já potřebuji nějaký ketchup zase, abych to tam hodil. No, to je v hajzlu, zase o mě ví. Fuck off. Zdrhej, zdrhej, zdrhej ty troubo. Aha, ne, nemůžeš teďka plejt, teďka ne, teďka fakt není vhodná příležitost. Ježiš, to je vůl. Jebošat, on neumřel, dobrý, pokračujem dál, nazdar. Vem si ketchup, no, jebni mu to do ksichtu, bam. Ne mě. Ty to mě docela dobře bacil. Pochodní do ksichtu, to bych úplně nechtěl. Petře, musíš víc cvičit, tyjo, to, ty tvoje sprinty opravdu jsou hrozný. Hele, už za mnou nejde tam ten master ketchupů, hele, to je paráda. Takže teďka už je to v cajku, teďka to tady bez problémů vejdu. Žijo, Petře? Jo. Díky, Petře. Hele, já to můžu zapálit! Let's do this! Co to dělá, to přiláká zombíky? Že by? Ty si to nevšímá, tyjo, tady začalo hrozničo jít se, no, a ten prostě v pohodě, něco nezajímá. Jo, takhle, já jsem si uvolnil cestu nebo co? Tak teďka vůbec nevím, proč jsem to dělal. Protože zatím je plot. Nemám tušení, co jsem to udělal. Hele, co takhle vzít do ruky nějaký štěrk? Oh shit. To prčic. Fuck me. Trošku se proběhneme. Ladadada. Ne, než je budeš týka blade. Jdeme pomalinku, polehoučku, krásně na pohodičku. No, tak to mám asi nejradši. Ber ten ketchup a jebni to tam. Tak, šikula, Petře. Šikula. A odjistíme tady nějakou tu kravinku. Ladadada. Pě. Máme to. Nice. Nice, to jsem udělal dobře. Ah! Co to je? Ty tady nemáš co dělat, ustřelím ti koule. Dio. Tak a teďka to ty svoji prskavky zde mám. Hele, schovat se? Já se můžu schovat? Ty mě zase, o tom tady asi vyšťouraj, ne? Ne. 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 Fuck you. Tak co mám mačka, když nestřelbu? Co, to ještě žiju? Ne. Já nevím tady, jestli tady tu hru úplně dohraju do měsíce. Dobře, nebudeme prohledávat zbytečně domky. Prostě půjdeme tam, kam potřebujeme jít, jo? Schválně, když mu to mrsknu do schichtu, stane se něco? Hop! Je, ten se musí teďka divit. Dobrá rána, Petře. Docela ti to hází. Ale jo, to nejsou pochodně, to jsou sirky. Aha. Hele, tady je raz, dva, tři, sedm nábojů, ale dá mi to jeden, really. Tady jsou náboje vzácnější než, co je v dnešním světě vzácný? Pozitivní komentáře na YouTube. Oh shit. Přes plotě to moc neběhá, co kámo? Je, to musí být trapný. Pane bože,
Tak tenhle taky neskakal někdy před překážkou dráhu. No, zkus to rozmlátit, to pomůže. Hele, koukej, já ti to ukážu, takhle, jo? Dobrý, ne? Sakra, tady je strašně moc. Já nevím, co mám dělat, já to tady proběhnu. Decentně, hele, tady je pastička. Tu já oběhnu takhle. Poběžím dál. La, da, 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 da. Tady se skrčím. No tak, nezavaď o to ty chuju. Ať to deaktivuju tamhle ty krkotí. No jo. Bam, pojď. Tyjo! Ne, to byl tamten vlevo. Já ne, já s tím nemám nic co dočinění. Ne. Sakra, tady je strašně moc. Fuck this. Zapálit? Ha, oni byli živí. Je, to je mi teda líto. Vlastně ne. Dobrý, tam ti uhořeli, a co s tady tím chujařem, ty vole? Co s tady tím vocasínem? Co s tím mám dělat, proboha? A tady je pas na medvědy. Chytíme do ní zombíka. Čiže já si také za ní stoupnu. A pojď mi. Pojď mi, povídám. Nebo ji deaktivuju. Zneškodnit. No klekni si, do toho to pomůže, ty. Petře. Ty taky myslíš koulema, co? Co bys si chtěl dělat s tou pastí na medvědy? Ale kečup, dobrý. Ten se nám bude hodit. Ten mrsknul potom chujaři, co tam, co nás tam nahání. Včata, to tady byly ty mozečky. Tady jsou někde ty mozečky, že jo? Čekat. Tady je ten kečup master, ne? Ne, dobrý. Já ho slyším sice, ale ten bude za rohem někde. Takže já to tady vezmu. Shit, vidím stín. Kečup master. Jdeme pomalinku, polehoučku pryč, ne, jsme neviditelný. Viděl mě? Neviděl, ne? Fuck you! Čekaj, já tam hodím takhle to zádu. Tady to, hop. No jo. A co to tam bylo? Co tam bylo? Tam spadl asi ketchup. Jdu se tam podívat. Ty vole. Tak, kde jsou ty mozečky pro mě? Kde jsem to minule viděl? Tady jo, skřínka. Oh! Mozečkový koktejl. Prima. Tak. Dobrý, to bychom měli. Podíváme se ještě sem. Tady myslím, že nic nebude. O, no jo. Tak tohle jsem zrovna nehledal, ty vole. Shit. Ne, prosím, neběhej za mnou, já si to tady chci v klidu otevřít. V klidu. Fuck! Fuck! Deaktivuj to! Uteč od toho, ty blbečku! Ne! Já teďka kvůli tomu umřu a začnu od začátku. Ne, proboha. Já, v nastavení. Nastavení, ne. Nastavení, jak pustit páku. Dopředu, dozadu, levo, vpravo, lucerna, nablízko, já můžu mlátit? Zrušit a zapálit, hej, já na ní zmáčnu C-čko, já ho prostě zruším. Nebo vzruším, ne, dobrý, zruším. Tady není pustit páku. Píči, tak já zkusím F-ko nebo C-čko. Cečko! A mlaž ho! Dobře, no tak utíkej! Tam požírá zeď, ty vole, ten je nenažraný fakt. Já se tady takhle schovám. Ne! Fuck you! Tak, ať si tam zůstane trouba. Dobrý, ztratil jsem ho! Let's do this! Dělej! A makám! Jedeme, pepe, to dělal takový bordel a on si toho ani nevšim. A hlavně když zakopnu o kamínek, tyve, tak už o mě hnedka vědí, to a do mě ukousnout zadek. To jo, hele, teď se mi to uložilo. Teď se mi to muselo uložit. Tyjo, super. To je super. Sup. Co to bylo? Nějaký veverky v roští, co? Tady si to pamatuju, tady si to moc dobře pamatuju. Tohle tu čas jsem procházel stokrát, tyjo, když jsem to natáčel. Protože tady je prostě miliony. Podívejte na ně, hele. Jak se tam pasou. Pasou se tam. Zombíci jedni praštěný. Tak já teďka půjdu tudyma. Pořád se tam pasou. A já teďka nejinak obejdu tady toho chujaře. Jak jsem minule obešel? To je možná ten důvod, proč jsem to hrál stokrát. Čiže já nemůžu tady přeskočit zeď? Ne, tady je most.
Počkej, počkej, já ho můžu nějak zezadu zneškodnit, ne? Chce přijdu k němu a dám C-čko. A já nevím, kousnu ho do zadku a on chcípne na to, stejně jako já. Let's do this. Ne, zneškodnit, zneškodnit! Ty vole, tak jsi šplej kripl! No jasně, jasně, ty vole, to jsem neviděl tohleto. Dobrý pokusy, jasně. Petře, jsi naprostý genius, ty vole. Ty, to je dobrý nápad, Petře, to jsi vymyslel sám? Zdrhej! God damn it. Shit. Kámo, tak to je jináčí parkourista. Ty jsi tchýří, Petře. A hlavně, že ta munice je tak zásná, ty to si tláca. Ty. Borec. Nice. Kapitola 2 dokončeno. Bomba. Tak jo. Hnedka si to uložíme. Na vesprchách. To je ten safe, jak jsem vám říkal. Ale byl podělaný, já se ho hlavně nepamatuju, tak proto, jo. Dobrý. Příště vám odehraju celou kapitolu, protože to chci rozfázovat na kapitoly. Takže já jdu hned teď rovno točit čtvrtý part a vydávám ho radši hned. Třeba za dva dny, ne za týden. Abyste mě hnedka neseřvali za to, že tady ten part byl tak krátký, ještě k tomu nahovno a další bude na 3 měsíce, to určitě. Takže radši ho jdu natočit hned, abych vám to mohl trošku jako vrátit, abyste mě nemohli tak hnedka hejtovat, OK. No nic, dámy a pánové, já vím, že tady ten part byl krátký, ale chci to rozfazovat na ty kapitoly, takže já jdu hnedka teďka natočit další part, ať vy máte klid, ať já mám klid, že konečně natáčím opravdu pravidelně, blablabla, nebudu to dál okecávat, jděte se parádně a za dva dny zatím, čus!